gente. Anota o link na outra. Nhamo. Trovato fuggere sto. Tak. Tak hurá do toho, jo? O Islazinho. Que é só pequeno. Ah, que é feio. Rádím nepolikat. Ty budete dobrý. Ale mluví americky, to celý. Ty pičo. Jak ti nefunguje jazyk? Nepad. Proč to moc nežvejkám? Byla malá. Ty byla dobrá. Krávo, tak tohle je síla. Breč. To bude dobrý. Zlaté rybí salát. Jsem dlouho nebrečal. Tak zážitky super, tyhle. Bude to pryč? Není. Tak jestli to má 300 tisíc. Je to znát? Zlatý lemon drop. Hlavně si s tím nevytří oko už tím. Ty pičo. Chceš vejku? Neci. Vědrovou ne. Už to ustoupuje aspoň? Ne. Jen si to užij. Už si tím jenom tu pálivost. No, teď to je správný. Ach jo. Proč lidi dělali kraviny? Jsi měl ještě... Taky? No, dneska nevím. Jsi měl ještě na to četlen ksicht, až půjdeš ráno srát, vole, jestli to bude. Smějte se potom, či to je vážná věc. No to bude ještě. Pro nás to moc vážný není. Mě už potom ani prdel nepálí, ale... Bude. Potom ne. To má málo semínek. Chci ještě jedno rychle. Ty vole, já zkusím, jaká je čokoláda na to. Moment. Dáme si slivovici.
čokoláda dobrý? Tak je to čokoláda. Čokoláda jako čokoláda. Dobrý, dokud to jíš, až to spolkneš, tak to bude se špatný. To je budu zvejka dlouho. Ještě na druhou stranu jazyk. Snad není tak horký. Horký ne, ale palí to jak sviňák. Skálí tam, tyhle. Už to ustupuje. To je vždycky rád ve 3 minutky. Ale kurva dlouhý. Čas je relativní, ne? Tak si fakt týdej, tyhle. Nechci neskálit.